This is Madison. It's a fun doll, but this doll is actually quite expensive, so be gentle with her. You're more than welcome to use her and touch, but Tady naše ukázkové miminko hodně drahé, takže prosím, buďte k němu $400 for this dumpling. Jesus Christ. Yeah. How much? $400 US. 400 amerických dolarů je tohle úžasné miminko. But it's weird when you pick it up, you want to protect it. It's tak se zvláštní, že v momentě, kdy ho zvednete, tak ho chcete chránit, jo, takový. Any questions? Nějaký dotaz? Už teď. No. Okay. When a baby is born, I really wanted to look at development and the source of where movement comes from. A když se miminko narodí, tak já se opravdu chci dívat na ten vývoj a na ten jakoby zdroj, odkud pochází pohyb. Ten moment. I'm working really hard. My pause is good? Yeah. Okay. Yeah. In my last class, I talked like this. Wait, stop. In the U.S., there is a lot of changes on how we give birth, meaning elective cesarean sections. People are actually getting their hair and makeup done that morning, and they for the pictures right after the C-section. So v Americe se děje spousta změn vlastně ohledně porodu, protože v dnešní době můžete si vybrat, že chcete císaře. Teďka ženy ještě ráno před porodem si jdou udělat kosmetiku a vlasy, aby vypadaly dobře na fotkách po porodu. Mělo to taková úplně jiná dimenze, bych řekla. Welcome to Los Angeles. So, in the World Health Organization wants C-sections to be around 10 to 15%. In the U.S. right now, I think we're at 36% of all deliveries are Cs. Světová organizace vlastně stojí za tím, aby zhruba se dělalo kolem 10% císařů, vlastně císařských porodů. How many did you say already? 36%. V dnešní době v Americe je to zhruba 36%, což je výrazně víc. So like New Jersey has the highest rate of cesarean sections and the highest rate of autism. Například New Jersey má nejvyšší vlastně procento porodů císařským zřezem a zároveň nejvyšší procento porodů autistického spektra. And then as you know, as once a cesarean section happens, then all the deliveries have to be cesarean section. Sorry? Once you have one cesarean section, right, next. Jo, jakmile vlastně máte jednoho císaře, tak další porod už vlastně je taky, že císaře. I'll be explaining what cesarean sections do to delivery, as well as the natural delivery. Já vám vysvětlím vlastně, co znamená pro vlastně při porodu, jaký je rozdíl porod císařským řezem, když se díváme na to, co s miminkem probíhá, a na to, když je to přirozený porod. So, a healthy baby, by definition, is one that leaves the hospital alive. Zdravé miminko vlastně doesn't need. What? Did you say doesn't need? No. The definition of a healthy baby for a hospital, for the doctors, is one that leaves the hospital alive. Right. Zdravé miminko pro lékaře je to, které z nemocnice odchází živé. Jo, to je taková ta základní definice. Živé, zdravé. Zdravé miminko. So I realized that there's no evaluations for short to long-term developmental concerns. A vlastně neexistuje nějaké hodnocení krátkodobých a dlouhodobých rizik, nějaké primární, s čím byste odcházeli. So the reliance of the APGAR scoring system, I think, has failed. There's a big paper, 2010, from Norway, that 89.5% of babies with cerebral palsy all had high APGAR scores. Je například studie z roku 2010 z Norska, že 93% dětí, které mají DMO, takže vlastně mají vysoké APGAR score. So what I'm here to show is not only how to assess a baby with movement, but also to show where you would start having conversations to help that child immediately after birth. Nebudu vám ukazovat jenom to, jak to dítě jakoby posuzovat, ale taky, kde jsou určité momenty, kdy vlastně s ním přicházíte jako do konverzace, kdy s tím tělem vlastně začnete komunikovat, kdy v určitých momentech je dobré do toho vstoupit. Now the newborn assessment can be done on a 60-year-old. So it's not that it's there for
just the babies that have just been born at birth. You can do an assessment at any phase in someone's life. V podstatě to hodnocení můžete udělat v kterékoliv fázi života. Není to, že musíte jenom u miminek, můžete to udělat v 6 nebo v 60, to je úplně jedno. Ten princip je stejný. So when you're working with a baby, the reason that it's important to note the type of birth is because of the movements. A když pracujete s miminkem, tak vlastně je důležité vědět, jakým způsobem přišlo na svět, protože to ovlivňuje potom pohyb. Now in the womb, there's no rotation within the room, in the womb for a baby. There's movement and there's static movement, but the womb is there for a child to expand in all direction without friction. A vlastně v bříšku miminko má pohyb do všech směrů, bez tření, a vlastně bez rotace. Má tam určitý prostor svůj, ale nezažívá to, co ona bude popisovat. Má tam určitý svůj statický vlastně prostor. So even the pictures on the wall and stuff, you'll see babies in the womb, they'll go across like this, but you don't really want, they showed a little bit there where they start crossing over, especially in early development. And you see that for those of you that have clients like with arthrogryposis and cerebral palsy, that they've had strokes in utero, those kind of conversations where those movements or those interactions with space start to happen earlier than they should. I can't get that altogether. So you'll see in the womb that there's no rotation first of all, but there's no friction. So the baby will cross this way. Si děti třeba překříží ruce, mají určitý takový pohyb, ale není tam tření, není tam vlastně rotace v tom pohybu. But in cases like arthrogryposis, for those that work with it, if you don't know, then you're not exposed to it. But arthrogryposis, where they have the contractures and the deformities that they come born with. Pokud vlastně jsou případy, kde mají děti ty vývojové vady, kdy už mají nějaké deformity končetin například. Those are the infants that had the developmental movements within the uterus that are affecting their. To jsou vlastně děti, které už v děloze nebo už vlastně v bříšku měly určité pohybové vzory, které nebyly vlastně v pořádku, nebyly, řekněme, zdravé. So in natural delivery, the contractions start to happen. U přirozeného porodu vám vlastně začne všechno kontrakcemi. What's really important to note during that phase is that there are two muscle tonuses within the womb that start to happen to interact with the baby. U toho je důležité vidět, že vlastně při přirozeném porodu jsou tam dva, řekněme, dva typy svalového napětí, které na to miminko začnou působit. So there's an active phase where the muscles contract to push the baby down into position. Je tam aktivní fáze, kdy ty svaly vlastně se stahují, aby miminko vtlačili do porodních cest. But also there's a passive phase for the baby to actually start to rotate. A je tam vlastně taková pasivní fáze, kdy to miminko dostane možnost rotovat. By the way, you're all welcome to take notes. I really have no problem giving you the paper, and it's all in there. So that's up to you. Jen tak mimochodem, že si děláte poznámky v pořádku, jo? Dělejte si poznámky s papírem, není žádný problém, všichni rádi čteme, Michel taky, takže samozřejmě papír snese všechno. Ne, že ne poznámky, že si můžu dělat. Jo, ale ne, že ona to má, že si to můžu potom přečíst. Jo, ale jako ano, jo. Poznámky si děláte, ale že můžou bez problému a vlastně v tom článku se dočtete potom všechno, jo, když to pardon. A nebude to přes So I was just asking about the passive phase. This passive phase allows, the muscle tonus is loose or passive to allow the baby to get into position. Then that is very not noted in most books. People just think it's only contractions that happened. Tohle se často nezmiňuje, často vlastně si lidé myslí, že to hlavně o kontrakcích, ale už se nemluví o tom, že vlastně to střídá kontrakce a jakoby klid. I believe it's a key component because it allows that muscle vocabulary to transfer into the child.
A já věřím, že je to vlastně klíčový moment, protože to vlastně umožňuje jakoby přenos toho principu, toho svalového napětí a toho pohybu svalů z maminky na to dítě. Takže vlastně to iniciuje. In movement, we're taught that if we contract a muscle, that makes movement. Vlastně to, že můžeme stáhnout sval, to nám potom vytváří pohyb. I can contract my arm all day long. I can't feed myself. Můžu klidně vlastně zatínat sval celý den v ruce, ale nenajím se. So when I go to feed myself, there are muscles that are being used. Když se chci najíst, tak samozřejmě budu používat svaly v ruce. But at the same time, there's muscles that are passive to the movement that allow that action Ale v to stejný happen. moment jsou tam svaly, které jsou v ten moment pasivní, vlastně nefungují, aby mi ta ruka mohla ten pohyb provést. So when we have a child, let's say with cerebral palsy, that is the one key component that's not present in their system is to allow those two muscle vocabularies to happen. U dětí, vlastně, které mají DMO, tohleto vidíme, že jim ten systém vlastně neumožňuje tady to střídání toho napětí a uvolnění, že jim vlastně ten moment uvolnění jakoby nemají tu pasivní fázi. So where we say tight spasticity, they don't have a conversation of movement within their system, and therefore they're trying to use muscle to force the Když movement. vlastně mluvíme o spasticitě tady u těch dětí, tak jim tam vlastně chybí jakoby část toho slovníku v tom v té jejich konverzaci s tělem, s pohybem, a oni vlastně jsou ve stálem tom napětí v té fázi té aktivní činnosti. Ale všechno se to snaží řešit svalovou činností. So what you're going to be learning here today by touching each other and working with this is how to, if this conversation of movement is bypassed in delivery, Tady vlastně se dneska budete učit, že pokud vlastně tím, že si na sebe budete to zkoušet, budete si hrát s tím miminkem i sami ze sebou, tak vlastně si vyzkoušíte, že pokud tady ta fáze se přeskočí, nebo vlastně při tom porodu neproběhne, that you can use your touch and your movement vocabulary to influence and change an infant's life. tak můžete vlastně použít svůj dotek a svůj pohyb k tomu, abyste iniciovali ten pohyb u dítěte. So with a surgical delivery, a C-section, Že pokud máme vlastně porod na císařským řezem, not only is this vocabulary or this conversation of delivery bypassed, jednak vlastně nemáme tady ten přístup k tomu pohybovému, k tomu předání toho pohybového vzoru, přeskočí se vlastně tady ta fáze. but the system of the baby is still in expansion mode. A vlastně ten organismus, ten systém toho miminka je pořád nastavený v tom modu, můžu expandovat, můžu se roztáhnout. Jo, vlastně neprošlo tam to ta kontražení. Yeah, I mean, the brain, the heart, think of it has to be able to expand in all directions. Když si vezmete srdíčko, musí být schopné se rozšířit nebo rozepnout do všech stran. And I feel I really have proven my theories if you look at an astronaut. Když se podíváte na astronauty, to je vlastně taková ukázka toho, že mám pravdu, jo, té teorie, potvrzení té mé teorie. I believe the human body is not meant to have function in expansion mode. Věřím, že vlastně tělo není stavěné tak, aby fungovalo v tom módu nebo v té fázi expanze, v té fázi rozšíření. And that's why not only do astronauts grow in space, Proto nám vlastně astronauti rostou ve vesmíru, tam na ně nepůsobí gravitace. but they don't have any developmental milestones in outer space. Ale v tom prostoru vlastně oni neprochází žádnými milníky vývoje. Oni jenom existují v tom daném prostoru v tu dobu. An astronaut can't stand, crawl, lie down. They lose all their development. Oni vlastně v tom prostoru nemůžou stát, nemůžou lézt, oni vlastně tam nemají šanci dělat jakékoliv vývojové fáze nebo předvést vlastně vývojový pohyb. Any questions so far? Je to srozumitelné, jak to říkám? Je to chvilkama, jo? Ale když někdo opravdu rozumíte anglicky, protože Nebo jste tady klidně hodně doplňte, fyzioterapeuti a víte, že by to mělo být přeloženo trošku jinak, Klidně mi do toho z toho skočte. tak vstupte do toho, přihlašte se a doplňte to. Jo? Vůbec se Já nestýte. věřím překladu.
A Iveta mě hlídá. What did you just say? I was just about to say the same thing, what? No, I was just saying if it's clear what I'm saying, you know, if because there are a lot of people who are physiotherapists already, so if they understand English and at some moment they feel I'm not saying the right thing, the very perfect thing, they should just hop in and say no this way. There's no such thing as perfect, so we're good. So with those two things starting to keep in mind, it doesn't matter where we are from. When we deliver a baby naturally, the baby will not only get into position, but the only way that it can come out of a mother's womb is through rotation. Ale teď, když tady ty principy si necháme, jako budeme na ně myslet, ale nebo prostě tady ty principy fungují. Když si vezmete, kde nezáleží, odkud dítě je, vůbec nezáleží, kde se narodí, ale pokud se narodí přirozenou cestou, přirozeným způsobem, tak vlastně dostává tady ten vstup té rotace do toho pohybu. Now, there's cases in a vaginal delivery where even though the first phase hits, the baby's, let's say, underweight, and so will just slide out of the womb. Jsou různé případy přirozeného porodu, kde například miminko je příliš malé a vlastně jakoby vyklouzne z porodních cest. Or the baby is overweight or breached. Nebo naopak je moc těžké zase, nebo jo, je na pupeční, že jako, na pupeční šňůře, že jo. Tak hodně chybí jako ta rotace. Ale to ještě nedošlo. Yes. So the underweight baby will just slide out without any rotation. Correct. So when you talk about underweight, how many kilos? Well, it all depends on the vaginal canal and the mother. Yeah. So usually under, I would say 1.5 kilos, like a 3-pound baby and less is going. Tady byl dotaz na tu hranici, co by považovala jako za to opravdu, jo, jakoby malé miminko, nedorostlé miminko, až zhruba kolem toho 1,5 kila. Kdy už vlastně projde bez rotace, kdy projde snadno. But like my second son, I delivered at 4.5 centimeters. So Druhého syna vlastně ona porodila při 4,5 cm otevření. So again, full term, and even though I went natural, there still were issues with the birth. Byl donošený, měla přirozený porod, ale zase tam prostě byla určitá jakoby věc, která to zkomplikovala, nebo která nebyla vlastně tak, jak jo, v pořádku, tak, jak by měla být. And with that, I want to say there's no definition for trauma. A vlastně tady v téhle souvislosti tady není definice jakoby traumatu, toho poškození. You can have someone that stubbed their toe and throws her back out. A minor injury, let's say, and can have like your back goes. Jo, že si vlastně můžete si nakopnout nebo podvrtnout palec a vlastně z toho primitivního, řekněme, zranění se vám projeví jo, potom někde v zádech, úplně jinde. And at the same time, you can have someone in a major car crash. Můžete mít někoho, kdo projde těžkou havárkou. And they laugh that they got a couple of cuts. A přitom prostě přijdou z téhleté havárie, která vypadá strašně, a přijdou jenom s pár odřenínkama, s pár hvězdnýma ranama, nic se jim nestane. So because of that, I think all babies need to be assessed for movement. Proto já si myslím, že vlastně všechny děti, ať už se narodí, jako by měly projít tím posouzením vývoje nebo toho pohybu. Because maybe a 12-hour birth is too much for that system. Třeba když je to 12-hodinový porod, tak to už může být pro to miminko moc, pro ten jeho systém. No, pro to tělo. So to look at just the type of birth and to assume that that child's okay. Když se jenom podívá někdo na to, jaký je vlastně jakou formou, jakým porodem, jakým způsobem se to miminko dostalo na svět a jenom but also not only that, but it gives us a good reference to where the child's at that time. Když se podíváme na to, jakým způsobem přišlo na svět, tak nám to dává určitý základ, určité informace, jak s ním dál pracovat. So I was in the hospital in India with a baby under phototherapy. Byla jsem v Indii, v nemocnici, kde bylo miminko ve vlastně fototerapii, že jsou... For jaundice. Jaundice?
Asi inkubátory. No, ale to se For jaundice, when když má děti, they put them under the lights for jaundice. I don't know. So when the baby's born with liver disorders or Oh, jaundice, yeah. Osvěcování, No, no, žloutence. so the doctor said, don't bother with that baby, the baby's fine. A tam doktoři řeknou to, jako tady o nic nejde, s tím se nemusí pracovat, jo, to miminko je v pořádku. I said, how do you know the baby's fine? A ona říká, jak vy to víte, že je v I pořádku. said, did you have jaundice when you were born? Vy jste měli, jo, tady žloutenku, když jste se narodili? And she says, no. And I said, the baby's away from its mother. A ona, ta doktorka říká, ne, neměla, že? A teď Michel říká, no, ale to miminko je bez maminky, že je pryč od mámy. It's not being fed or responded to in a more organic manner. Není krmené vlastně přirozeně, není mu poskytovaná taková ta, že ono si o něco jakoby řekne a bude mít ten přístup maminky. Že? You have glasses over the eyes. Má na očích brýlky. And the baby's positioned for the light, so they'll put the baby's... A vlastně je polohované na to světlo. So the baby is already having a life experience that maybe you and I didn't have. A tohle miminko vlastně už má životní zkušenost, kterou třeba ta lékařka nebo nikdo z nás neměl. Also, what if the baby gets worse with bilirubin? A co když se zhorší potom, jo? Třeba s tou... Then we know where the baby was at 5 hours ago or when they first came out. My třeba potom víme, kde teda, jo, v jakém stavu bylo před 5 hodinama, nebo když se narodilo. And then with cesarean sections, it also makes a difference to how the baby is delivered in body position. Záleží také třeba u císaře, když se to děťátko při císaři vlastně v jaké poloze se víme. So a quick cesarean birth is grabbing the feet and pulling out. Rychlý císaře vlastně, že chytnou nožičky a vytáhnou. The worst that I see for development is when they take the tush. Nejhorší, co ona viděla pro vývoj, když vlastně to miminko chytnou takhle za There are techniques so that they allow the baby to come head first and almost crawl out of the mother. Jsou techniky, které umožní, aby vlastně to děťátko se narodilo hlavou napřed a jakoby vylezlo vlastně. But again, nobody has looked at the type of cesarean section and long-term Ale development. nikdo se zatím nedívá na to, jaký typ císařského řezu byl použitý a jaká technika a co to potom v dlouhodobém pohledu nebo z dlouhodobého hlediska, jak to ovlivňuje. So the first major milestone that I have changed is breathing and sucking. Že první takový milník, který já vlastně zmiňuji, tak je dýchání a polikání. Now everyone's familiar taking a balloon from cold air to hot air. Yeah, sorry. Can you just repeat? Everybody's familiar with taking a balloon from cold air to hot air. Všichni víte, jak to funguje, když vezmete balonek z chladného vzduchu do horkého, do teplého? It will expand On se automatically rozšíří. just based off of gravity Nafoukne. And the heat. and the heat. Yeah, Right. like my feet. Yeah. So that same principle happens to a baby coming out of the vaginal canal. Ten samý princip vlastně se stane u děťátka, když vlastně vyjde z porodních cest. Now the gravity in the womb is totally different than the gravity that we experience. Zemská přitažlivost, kterou vlastně zažívá v bříšku, je úplně jiná, než ta, do které se narodí. I realize that gravity is a constant. A vlastně já vím, že vlastně gravitace je konstanta, ta je stálá. However, there's amniotic fluid around the baby. Kolem miminka je vlastně... And you don't have... Sorry. You don't have organ function. A vlastně nefungují tam v ten moment orgány, tak jak... Meaning breathing, digestive systems are not, so you don't have the child expanding. Jo, to miminko vlastně ještě nedýchá, netráví klasicky, takže vlastně tam není to rozšiřování, ta expanze. So there has to be a very minimal articulated bone function in the womb. Takže vlastně v rámci toho pobytu v bříšku je vlastně minimální pohyb, který by zajišťovaly kosti nebo řekněme... Ne, to jako skelet. Meaning, if the baby was in the womb having individual functions,
Pokud by to miminko v bříšku mělo takovéhle vlastně pohyby, řekněme, osamostatnělé, jedna ruka, it would lead to complications to coming out of the womb. mělo by problém se dostat ven. So with that, the baby's head comes first for a reason. To, že miminko jde napřed hlavou, má svůj důvod. What I'm proposing is the head sublux, so the bones become, they're loose anyway, there's no fusion in the head, but they come sublux, so they move, the head bones start as it comes out of the vaginal canal. So it's called subluxation or fontanelles. Jo, takhle, subluxace. Že vlastně, jasně, u toho miminka všechny kosti, klouby, všechno máme ještě volné a že vlastně při tom porodu v té první fázi, když vchází do těch cest, tak jakoby dojde k určité, jak říkáte, subluxaci nebo tomu vhození. When that happens, it creates a vacuum within the mouth structure. Když se tohleto v ten moment se vlastně v ústech, ústní dutině, vytváří vakuum. Just like a champagne cork. Stejně jako u šampaňského máte zátku. That creates the, Jo, to, že uvolníte tu zátku, to vlastně udělá ten zvuk. for palate strike for sucking. A tady vlastně pro to mimino ten moment, ten jeho, jakoby ta iniciace sání. So it is believed that sucking is a primitive reflex, Všeobecně se věří, že sání je primitivní reflex. but I question the name reflex because you can manipulate a suck. A já tady trošku nesouhlasím, nebo jakoby zpochybňuji, děkuju. No zpochybňuji, protože vlastně ho můžete ovlivnit, jo, to sání, ten sací reflex. Takže já zpochybňuji to slovo reflex, protože se dá ovlivnit. So it's called cavitation. I don't know what that would be translated in, but when they take the champagne cork out, you know how it bubbles? Když otevřete šampáň, víte, jak vám to začne bublat, že ty bublinky z toho začnou That pískat. same strike for the palate then will open up the foam in the lungs. To je vlastně stejný princip, který vám jakoby otevře tu funkci plic, o to, že vám začnou expandovat. So that's what creates the first breath. A to je to, ten první nádech. So we have the and the chest cavity when the baby comes out. No, to je ten moment, kdy vlastně ono takhle nadechne a ten hrudní koš vlastně potom jde, že při tom porodu další následuje za tou hlavou a vlastně otvírá se. So that is a key movement vocabulary that doesn't happen in general with premature and the cesarean sections. Much more complications for eating issues, sucking issues, and breathing. To je vlastně ten moment, který nenastane, pokud máme předčasně narozená miminka, máme císařské řezy a vlastně jim tady ten moment nenastane a tím pádem potom mají většinou problém s příjmem potravy, s příjmem tekutin, jo, tady ty. So that chest expansion also regulates gravity and the muscles within the child. A to rozšíření hrudního koše zase vlastně potom ovlivňuje gravity and The muscle responses. vlastně ty reakce svalů a vlastně reakce vůči zemské přitažlivosti. So one of the things I really want you to watch with the babies that we have in this weekend Že jedna z těch věcí, kterou budu chtít, abyste na co se zaměříte u těch miminek, které tady o víkendu budeme mít. just the movement of the hand, Jenom prostý pohyb ruky. it's going and interacting with gravity. Vlastně jde se zemskou přitažlivostí a je ve vztahu se zemskou přitažlivostí, s gravitací. So the opening is just as significant as the closing. Otevírání i zavírání té ruky, jo, stejně důležité. It's not about the grasp. Není to o úchopu. And matter of fact, that's one of the biggest deviations in catching cerebral palsy. What do you mean by deviation? Because they see that the baby will automatically grasp a finger, but I see a lot of that as spasticity, and they can't release. Jo, to je vlastně jedna z těch věcí, na kterou se zapomíná, nebo která, když máte děti s dětskou mozkovou obrnou, oni mají vlastně úchop, ale potom už neumí pustit a vlastně, jak to je, Ten babínský Já mám
Michelle, I will tell, because you know, this is a problem for me, not problem, but I mean like for the group, because you know, all of us were taught something and you come with something different. Correct. So tady je now určitý problém, že my vlastně máme nějaký pozadí informační a vědomostní a teď vlastně Michelle přichází s jinýma, že trošku s jiným pohledem. Because what you are describing, they know that, let's say, like Babinski reflex or something like that. So you know, now I think it's hard for all of us just to adjust like your approach or different view on the same thing. I'm not saying that if I strike a foot, I get it, I will get a Babinski response. That is correct. However, if you don't see the movement on how the Babinski is achieved, you overlook key signs to the child's development. So I'm not saying that the reflexes don't exist. It's just that I'm categorizing them much more specifically so we can catch these fine movements and we can redirect it in the child's movements. Já se teď pokusím. Vy vlastně všichni, jak jste vzdělaní ve svých oborech, tak vy vlastně máte tu kategorizaci, znáte různé reflexy a vlastně máte, že jo, uděláte něco, stane se nějaký reflex. Ale vlastně dost často se jakoby přehlíží určitý drobný prvky nebo drobný momenty, přes který vlastně proč k tomu reflexu dojde, jakým způsobem. My známe až ten výsledek, jo, někde udělám nějaký špatný pohyb a budu mít třeba, ona říkala Babinski, já plácnu moro, prostě udělám určitou, to je reflex. Ale vlastně, že to je mnohem složitější, není to jenom o tom reflexu, ale je to vlastně o spoustě drobných detailů nebo drobných niancí, kde vlastně to tělo musí reagovat a vlastně, když se vrátím k těm dětem s DMOčkem, tak oni mají perfektní ucho, že to víme všichni, akorát neumí vlastně to ovládat tak, aby zase uvolnili a otevřeli. So I'm not saying what you learned was wrong, and please don't think that I'm coming in here to say you have to change. To, co jste se doteď naučili, je špatně, nebo že bych to chtěla nějak měnit. To vůbec. However, I think you'll really see, even after the first child, a way of looking at movement is much more precise to help the child. Ale myslím, že už po prvním miminku prostě uvidíte, že ten pohled na něj, na ten pohyb a na to vnímání toho pohybu prostě bude přesnější, bude jiný. So a baby goes in and out of movement. To miminko vlastně prochází fázemi jakoby do pohybu a z pohybu. When I hear words like my baby only prefers to look to its right, když slyším to, že někdo říká, moje dítě se jako dívá jenom doprava. My baby is 2 months old, they can already hold a bottle. Mám miminko 2měsíční a už umí držet lahev. I have big warning signs. To jsou pro mě vlastně taková varování. Because a baby's experience is meant to be neutral with everything. Protože vlastně reakce miminka by měla být ke všemu neutrální. Now they will learn really quickly, especially if the mother is still nursing. Oni se vlastně učí velice rychle, obzvlášť když maminka kojí, tak tam ty procesy jdou rychle. That the mother has something to offer. Oni se rychle naučí, že maminka má co nabídnout. However, I'm sure you've all held a baby that tried to feed off of you when you're not capable of doing that. Ale věřím, že jste všichni zažili to, že vlastně vezmete miminko a ono to bude zkoušet i u vás. And we're here to help the child have maximum possibilities to respond to stimuli. My jsme tady vlastně proto, aby jsme tomu miminku pomohli vlastně mít co nejširší možnost reakcí na stimuly, odpovědí na stimuly, na podněty. Another warning sign is when I hear too the baby is laid back or lazy. Další takové varování, když slyším, že miminko prostě je pohodlné, je líné. Or they're not in the mood to do something. A nebo nemají náladu něco dělat. Again, and a baby might be tired, yes, but this is what they said about my son, that he's just, laid back. He's an easy baby. Tohle vlastně říkali kdysi o mém synovi, jo? Že je pohoda, že je prostě líný miminko. So when the baby is coming out with this rotation, this breath, takže pokud se miminko narodí právě s rotací a s tím nádechem, if the breath does not happen properly, pokud ten nádech neproběhne správně,
or the baby does have outright complications in breathing, A nebo to miminko vlastně má už nějaké komplikace s dýcháním. because they haven't regulated gravity within their bodies, I can guarantee you that without proper intervention, Vlastně tam na to už v ten moment na to tělíčko působí zase přitažlivost a pokud v ten moment vlastně vy nemáte správnou intervenci, správný zásah, and they're going to have issues with gravity throughout their milestones, especially with walking. oni vlastně potom v rámci vývoje budou mít problémy vlastně s určitými dosažení určitých milníků, například schůzí. I'll be talking about the infant development as I work with these children. I think what we were up to 6 months or a year. How old? What's the range of the babies? 1 month will be, the first one will be 1 month old, Right. and the last one will be 1 year old. Okay. Takže tady budeme mít miminko od 1 měsíce až potom nejstarší dvouroční. So I'll be talking about development and movement around these children. A budu vlastně mluvit o vývoji a pohybu tady těchto dětí, když se tady na ně budeme dívat. But I'll really be reflecting on how their birth has created some of the conversations that they're having. Budu vám vlastně ukazovat, jak jejich porod ovlivnil vlastně to chování, ty reakce těla, tu, jako ona vždycky říká, tu konverzaci vlastně toho pohybu. Which is the way that we get it open. Or you just turn it up more. Yeah, there you go. No, but that doesn't give it this way. Oh, can I do it? It's used now, the baby creates. I really liked it. It's on the tape. The baby creates a movement vocabulary. No to miminko si vlastně vytváří pohybový slovník. Mám vždycky problém tady s tímhletím, jako konverzace a slovník pohybu. Problém překladu. A baby can only respond to stimuli through rotation. Vlastně miminko umí nebo dokáže reagovat vlastně jenom na podněty skrz rotaci. If the rotation's traumatized, Pokud ta rotace je vlastně narušená nějakým traumatem nebo nějak porušená, their ability to respond will not happen. tady ta jejich schopnost zareagovat vlastně se nestane. So you'll be learning how to assess a baby for a rotation. Že se naučíte vlastně posoudit to dítě z pohledu rotace. It takes, it's very quick, a minute, 2 minutes. Zabere to minutku, 2, je to velice rychle. At first it might take you a little bit, especially because we'll be doing it on each other. Nejdřív vlastně si to vyzkoušíte teda na sobě. And everybody here is a big baby. A my jsme vlastně všichni takový velký mimina. But really, you're just going to take this child Jenom vlastně vezmete dítko and just go through the head, the shoulders, Vlastně elbows. půjdete přes hlavu, ramena. I'm going to be doing this throughout the weekend, by the way. So Tohle budu dělat vlastně o víkendu. pelvis, No, pánek, koleno. ankles. If you need, then you can do the spine. Pokud to bude potřeba, tak se můžete vlastně dotknout nebo vyzkoušet tak páteře. But if the rotation's fine throughout the baby, I know the spine is okay. A pokud vlastně ta rotace v těle miminka je v pořádku, tak vím, že páteř bude taky v pořádku. To jako není až tak. Babies are 85% water weight. So, 85% water weight. Liquid, fluid. oh yeah, že vlastně miminka jsou z 85% tekutina. Ještě. There's no calcification. Není tam ještě vlastně osifikace kosti. Vlastně. Greater bones, amount of bones. Některé ty větší kosti. So because of that, mathematically, they work on weight transfer. Jo, kvůli tomu vlastně z pohledu, když si vezmete matematický pohled, tak oni vlastně fungují jako přenos váhy. Jo? Tím, že je to jako přelívání. So very similar to what this baby is doing. Podobně jako to dělá tohle miminko tady na stole. You should see a counter response for every touch that you make with the Měli byste newborn. vlastně vidět jakoby protireakci, proti tomu pohybu, v protisměru, proti pohybu, který vy děláte, který vy iniciujete, tak vlastně to tělo by mělo reagovat na opačnou stranu. When To vybalancovalo. yeah, they bounce around. I mean, I'm not sitting here to wiggle. You wouldn't do this with the baby. To byste s miminkem nedělali, že jo, takhle rychle.
And then also what babies do is they will touch you back. A taky, co miminka udělají, tak oni se vás jakoby dotknou zpátky. So wherever you touch a baby, Když vy se kdekoliv dotknete miminka, they will respond tak oni vlastně tam zareagují v tom. to your touch. A zareagují na ten váš dotek. And that again, you'll see with the baby that I'm about to work on, or should, I hope. To vám ukážu zase na tom miminku, který budeme pracovat. Actually, before the child comes, can you, oh, they're here. Can you, I don't know if we need to close the door. Can you just explain what you know of the child? Jestli Iveta může předtím, než miminko tady budeme mít vlastně na ukázce, tak by nám řekne, o co tady přesně jde. One second. I don't like to talk about my clients. I don't work on cerebral palsy. I'm working on the child. Jenom něco k tomu, s jakými vlastně klienty pracuji. Říkám, já nepracuju s DMOčkem, já pracuji s dítětem. So when I'm using those terms, I'm using them so you can visualize. Takže když ty termíny použiju, tak je použiju proto, aby měli představit. But I don't think that way whatsoever. Ale vůbec takhle neuvažuji. Everyone can move better. Každý se může hýbat lépe. And that's what I'm here to offer. A proto tady jsem to vám chci nabídnout. So if you were to come to me and say, it pains me to wash the dishes. Kdybych já tam přišla a řekla, jo, strašně mě, mám jako, bolí mě, když jdu nádobí. If that's your goal, I'm going to help you. Tak vlastně přijdu z tohle a ona se mi v tom pokusí pomoct. I'm not going to say buy a dishwasher. Ona mi neřekne, kup si myčku. Prostě bude se mnou pracovat s tím tělem, aby mě nemohlo. So when a baby comes to me, I'm there not to judge the parent, not to judge the baby. Když přijde miminko, tak já tam nejsem od toho, abych nějak posuzovala, soudila to miminko nebo rodiče. So, but for us to learn off of, I don't want the parent, especially on a 1-month-old, to have concerns that they just won't understand yet. So now if you want to... Že uděláme kratičkou přestávku, abyste se já bych to navrhla, abychom všichni na pár minut odešli, aby se to tady jenom třeba aspoň, já nevím, 2-3 minuty vyvětralo. To znamená, zajdete si na záchod. A pak tady teda budeme mít to miminko, ale o tom miminku bych spíš poprosila Hanku, nemusí do detailu, jenom prostě jaký základ. Again, for those English speaking. Before the baby comes and before we continue, let's just go out of the room for a while so that we can air the room very well, and then we'll come back. And before we leave, we'll get some information about the baby, so that we know its history. A teď Hani. Tak je to miminko skoro 2 měsíce zhruba. It's a baby almost 2 months old. Okay. Porod jako byl klasifikován jako předčasný, ale otázka je, jestli opravdu byl předčasný. Right. The delivery was classified as preterm, but it's a question whether it really was a preterm delivery or not. Protože to bylo kolem 37. Because it was around the 37th week, so it's not as early. A nastaly, vlastně miminko bylo během hodiny vypuzeno z porodních cest. The delivery itself took only an hour before the baby got through the... Takže to bylo velmi rychlé. So it was very quick. A po porodu bylo odnešeno okamžitě. And the baby was taken away from the mom right after delivery. S tím, že údajně nevykazovalo jako žádný hlas prostě nevydávalo, takže prostě lékaři byli jako z toho takový jako vedle. They said the baby didn't make any sound, so the doctors were worried. They didn't know. They expected the baby to make some sound, and it didn't make any. So that's why they took it away. Ale Apgar score potom ve zprávě propouštěcí bylo. But all the papers say the Apgar score was correct. Everything was fine. Tak asi tak. Takže to možná bude miminko, které nemá žádné problémy a které možná může mít problémy, takže to vlastně je takové, že to se může teď u té Michelle uvidíme vlastně, co tam v tom je. Tam jako problém byl v tom, že se dívalo jenom na jednu stranu. The major problem at that point was that it looked only one side. So, as Iveta said, the baby may be perfectly fine, or it may have some trauma. So we'll see what Michelle tells us. If there are some concerns. Takže teď bych vás teda poprosila, kdybychom mohli na chvíli odejít.
ten, kdo by mi tady pomáhal otevírat